Ve volné jízdě udržela medailovou pozici, i když klesla o stupínek na stříbrnou příčku. Její krajané, Taťána Volosožárová a Maxim Traňkov, ti prožili úplně jiný příběh. Totálně pokazili krátký program, byli až osmí a už se loučili s medailí, ale nakonec zabojovali, zajeli vynikající volnou jízdu a málem poskočili až na zlatý stupínek. Nakonec z toho byla druhá příčka. Doprovod obstarává známá americká rocková skupina Evanescence. Taťána s Maximem si zopakovali krátký program, i když ne v plném rozsahu. Právě ten program, který málem zastavil cestu k medaili. A nakonec útočili na mistry světa Savčenkovou a Šolkového a rozhodlo pár setin bodů. Jinak spolu končí teprve první společnou sezónu, protože předtím soutěžili s jinými partnery. Taťána se Stanislavem Morozovem jezdila za Ukrajinu. Traňkov s Márií Mukortovou, ale ta první sezóna stála za to. Druhé místo na mistrovství světa, vítězství na Grand Prix v Kanadě a v Paříži. Takže a samozřejmě druhé místo na Quebec City na finále Grand Prix. Takže mohou být spokojení, i když nebýt toho zaváhání v krátkém programu, možná by tady v Nice slavili.